Takže čau, vítejte u dnešního videa. Dneska to nebude úplně klasický video, jaký jste zvyklí na našem kanále. Dneska totiž budu natáčet za první jenom já sám, protože jsem v Itálii, konkrétně na Sardinii, a Matyáš je v Česku a budeme chytat v moři. Zkusíme ulovit nějaký pěkný úlovky. Pokud se vám video bude líbit, dejte like. Oh my god. Takže teď jsem tady vytáhnul tuhle rybu. Nevím, co to je, ale vytáhl jsem to na těstíčko, který se skládá z tady těch ingrediencí. No a tak si pojďme ukázat víc. Mořan je za mě fakt hezká ryba. Mně se líbí osobně, teď ho jdem pustit. Tady tuhle krásnou rybičku teď jdeme pustit. Víte co, já jdu na až tam na hloubku. Tak, teď jsem tady vytáhl tuhle krásnou ušatu. Jo, teď ji můžete vidět, mrská se, tak si pojďme ukázat víc na břeh. No tady to teď určitě vidíte a tak já jdu vyndat háček. Opravdu krásná ryba. Tady ty jasný píchaj, tady ten dole taky. Takže zase jsem ji chytal na těstičko jako toho mořana a my jdem pustit, protože tahle krásná ryba si to fakt myslí.